V zimním období se lidí často zmocňuje deprese. Vidí všechno v černých barvách. Není divu. Stále je pod mrakem, teplota kolem nuly, chystá se pršet nebo sněžit, nevíte přesně, jak to dopadne, právě proto, že je kolem nuly, takže se ani nemáte na co těšit, protože sněžení by vás jistě potěšilo ale déšť určitě ne, není nic horšího, než když v zimě začne pršet. To je přímo odporné, i když mezi námi ani sněžení není, kdo ví, jaká výhra. Zasněží, zpočátku to vypadá dost efektně, romantika zima, vzpomínky na dětství, Vánoce, sníh čupe pod nohama, ale ve skutečnosti prdmakový, za chvíli je na ulicích Břečka. Zničíte si boty, i když jste si koupili zimní, drahé, odolné, ale hovno jsou odolné. Promočí se za čtvrt hodiny a potom, abyste chodili v mokrých botách, nic horšího vás nemůže potkat, protože nejdůležitější v zimě je mít nohy v suchu. A když máte boty promočené, tělo se neubrání, sople se začnou řinout z nosu, nedej bože, máte i zvýšenou teplotu, stačí takových 37:8. a potíte se, jak osel v kufru. Nejradši byste zalezli někam do postele, ale nemůžete, protože musíte jít do práce, protože kdybyste nešli, museli byste jít k lékaři a sedět tam někde v čekárně půl dne, aby vám potom předepsal aspirin a řekl, že nemáte chodit mezi lidi. To si můžete předepsat i sami. Konec konců mezi lidi byste nejradši nechodili, ani když jste zdraví. Protože lidi vás v podstatě serou, nevím, kdo řekl takovou kravinu, že člověk je tvor společenský. Naopak, má co dělat, aby mohl komunikovat s jinými lidmi. Co to dá nám a i kolik odříkání, protože lidi jsou svině. Lidi se dělí na velké svině a ještě větší a nikdy nevíte, na kterou skupinu právě narazíte, když v podstatě je to úplně jedno. Nejlepší by bylo nevycházet z domu, jenže i doma je pěkná otrava, to je taky pěkná kravina, že rodina je základ státu. Děkuju pěkně za takový stát, jehož základem je rodina, vždyť víme, jak to v rodinách vypadá, každý hrabe sám pro sebe, na nikoho se nedá spolehnout a někdy je i lednička celkem prázdná, takže pokud má být tohle základ státu, tak se nedivme, že lidi jsou tak nasratí, chudáci gejové. Myslí si, že v tom jejich vytouženém registrovaném partnerství to bude jiné. Nebude. Bude to stejné, akorát, že ti nepoleze na nervy žena, ale muž. Ale na to, aby ti lezl na nervy muž, nepotřebuješ registrované partnerství, stačí chodit do práce tam ti i tak lezou na nervy všichni, kurva, kdyby aspoň zasvítilo slunko, ale ani to zimní slunko nestojí za moc, kašlu na všechno, jdu si šlehnout půl flašky borovičky a ráno mi bude ještě hůř. Tohle je ta vaše demokracie.